neví, co dělá, ty vole. Jo. Aha. To vůbec nezabije. A do toho takovou tu opičku, jak se takhle drží. Bavoráček, ale ty vole, Tak já jí napíšu, ne jakože. Hej, tohle nebyla moje chyba. Byla to chyba prostě učitelky a pak jsem pod tím...
pojedeme My o kousek. popojedeme